Takže čauky lidi. Dneska si tady zahrajeme Áďo, tam nebude slyšet, jestli je to nahrávání obrazu. Jde to slyšet všechno. Aha, tak se pak podíváme. Dobře, já už jsem nahrála 3 videa, teď je to 3. Takže dneska vám vysvětlím takovou hru. Tamhle ty pracovníci nás budou honit, ale budou jako, tamhle pracovník. Vidíš toho? A jo. Tamhle vzadu je pracovník. Jolly. Mám na něm šip. Utíkej. A jo. Já chci hrát něco jiného. Sakra, nemůžu, ale. Ty jsi tam nějaký nábytek nebo co? Já jsem tam jednoho viděla, jak tam na tebe pobíhal. Takže zůstanu takhle, jo. Zůstaneme takhle. Já se bojím. Takže, lidi, tamhle můžeš i zapískat. Nás pískat. Jo, tak pro lidi to udělám. Lidi, ty zapískám. Slyšeli jste to? Ty jsi tam největší. Počkej, co děláš? Tam je pracovník! Tam je taky! Tamhle ten veliký obří. A jo. Zabije. Tak zapískej. Proč jsem měla pískat? Já budu vás Já to stihla! Já jsem ráda! Ber, tamhle jsou lidi! To je jako radši tam půjdu na chodě. ale já jsem nikde jinde, já budu vás Pardon, to bych nehrál. A děti, si to bejde. Jo no, taky souhlasím. To je mega hlasný. Jo no. Zapískej. Ber, a já potřebuju. Tak ten má dobrý všechny. Ale Jak se tam dostaň? Normálně se tam dostává. Tam byl žebřík. A že by se sněk. To je dobrý. Svět zázraků. Ber, jo. Zázraky přijde. Počkej, Dočo. Hej, já dělám ráda lidi. Počkej, já se otočím. On umřel. A jo. Nebo on je někde dole. Můžu? Jo, on je dole. A Zoe, Ale já to, holky, já vám to udělám. Sakra, já jsem něco vzala, já jsem pitomá. Jsem fakt pitomá holka. Až bude noc, tak to pak zavři. Počkejte, tam chci dát ty hračky do toho. Tak to necháme prostě takhle. Já nepotřebuji mít dům jako hezké. Já potřebuji hlavně mít. Až bude noc, tak Tamhle ten blbej pracovník, jak mě tam zabil. Ber je někde tamhle. ale vypadá, že je mrtvej. Jej. Tak mu můžu aspoň udělat na schválné. No. Že mu tady přirostníš. To je. No to je člověk mrtvej. jo. To je debilka. Tady je jídlo. Áďo, ty přežiješ. Tady je jídlo i pití, i na energii. Dej tohle, ať si to vemeš. Já To vím. je madvítka. Mám no. Médi. A tablet. To Už ne, je počítač. Čuč. To je jedno, to počítač. Já jsem pitomá. Co děláš? Já nevím, já to prostě beru. Zkus jít dál. Hop, mám to. Co děláš? Beru. Tak. Šikovná Áďa. Takže tady si můžu takhle lidi najít cestičku. A tady si asi předpokládám, že se ta ber. Chodila jsem Asi si jsem chodila udělat nový úkryt, pokud ti někdo sebere tamten. Hele, ty se můžu dokonce i Ale sklouznout. v podstatě už nepřežila. Jako jo, no, ona trošičku umřela, jako víc, ale... Hele, máme staré lampy. Musíme si tu vzít Vem si pak i tady ty klady, které pak budeš používat na zavírání toho. Ale Dory, to nepotřebuju ty klády. Ale pak se k tobě můžou Ty dostat klády. zaměstnanci. Ty klády jsou mi k ničemu. Já to můžu zabarikadovat. Hele, tady je nějaká místnost, to ani nevím, že tady je. Tady je pokojček dětský. Tak dáme sem světlo, jo?
To je dětský pokojíček. Je Ty tady, můžeš také spát. tak dáme to sem. Ať je tady trošičku Světelnou. světlo i na chodbě. Tak. Ještě jdeme pro druhý. Máme ještě dost času, ne? Doufám. Je to 22. den. No, V nějakém dni by se mělo objevit červené pozadí. A to pak znamená, že ti pracovníci pak budou agresivnější já vím. a budou mít víc Já už jsem se energie. lekla, že už jsem nabrala tu kládu, nebo to dřevo, tohleto, tu věc. No. A to je fakt dobrý, že si takhle z toho to můžeš stavět tohle. Že jo? No. Je to dobrý, no. Hele, dáme si sem takhle lampu před dům. Ale až bude noc, tak to raději zhasni, protože Nebudu to zase proč. pak můžou vědět, kde seš. Já vím, ale oni se to nedozvědějí, protože jsem tady moc světlo není, co? Ty Ačka spadly. Je tam dost světla. Jako je, ale potřebuju toho víc. Sakra. Tady už není. A já potřebuju tam tu lampu. Zkusím skočit? Ne. Nebudu zkoušet radši skákat. To to pak A proč půjdeš tam je furt ta dolů. bér, ježiš. Mě nezajímá nějaká bér. Umřela prostě a jako, ať vypadne z mého domečku teď. Jde do háje. Ale já bych to teď nejradši tohleto takhle. Co je tohle? To jsou nugetky. Co? Nugetky. To je nugetka. Ty nevíš, co jsou nugetky. Vím, co jsou nugetky. Jo, aha, tak to Ale tady nejsou nugetky, tak to je citron. To je citron, ano, přesně tak. Ale už nahráváme 6 minut. Musíme nahrávat aspoň 4 minut. Aspoň 16 nebo 17. Možná si sem dáme víc styl, že? Tak dáme to sem tak, protože když bude tma, tak už to pak bude zlý. Já bych potřebovala tu lampu, nebo tamhle ten stol. Risknu to. Hele, tam má nějaký smel. Třeba má lepší dům než já. Ty vole, já mám štěstí jako krav. Že tam máš světlo. Ne, Aďo, já se bojím. já taky. Že ti to nedá nějaký zaměstnanec. A co kdyby? Nějaký zaměstnanec. Při druhý ráno si půjdeme. Ale ona bude agresivní. Ne, to tam není jenom ta tuška. Počkej, je červený den? No. Není, uf. Tam není jen tato. Tak, jsme se najedli. No, není červený den, dobrý. Ale schovej se. Prosím tě, mně se zdá, že tady něco je. Ty vole, vidíte to? Co? Vidíte to taky, tamhle ten dům? Co? V dálce. A jo. Ty vole, tak tam druhý ráno půjdu. A druhý ráno. No, už Teď teď. se o to nepokoušej. Hele, možná bych tam spadla. Ne, to ne. Ani náhodou. Hele, tamhle je ale docela dobrý barák. Je sice veliký. Budeš tam raději druhý den, protože teď to tady vůbec nevypadá bezpečně. Jo. No jak To je zase ten bear. Ona je to nějaká pitomka. A teď by tady na sebe najednou se Zkusíme dostal jít. zaměstnanec. Zkusíme jít druhou. Hele, už je konec tady. Můžu skočit? Ne. A teď kdyby ti tam napadlo zaměstnat. Ono tam něco bylo, ono se tam něco rozsvítilo. Teď jsme pískli. Tamhle je ten veliký debil. A tamhle je ten pracovník, který asi umřel před hodinou. takže- prčic! Nechoď tam, Kde je? Já potřebuji vědět toho velkého pracovníka. Asi pak už. Kde je? On je pode mnou, on je pode mnou. My jsme pitoví. On tam někam jde. On jde někam tam. Já se bojím, co by. Ale jestli jde tam, tak to znamená, že za tebou chce jít. Že on No za tebou chce právě. vylézt. Hej,
holky, tak zavolejte rodičům, ne? By vám odepnu mobil. Mamka. Jo. Hele. Třeba ty, Zoe, ty máš ještě 14 minut. Ale já nemám SIM-kartu, to má jen Dolča. Ale můžeš je zavolat na WhatsApp, ne? WhatsApp, já nemám. Aha. Jenom já. Ale ne, No Dori, ty máš zamklý mobil. ale něco zkusím. Zase to půjde. Jsme si přidali pár energie. Já jsem pitomá. Já jsem hodně pitomá. Já to vypnu. Já jsem blbá. Slyším svoje kroky. Ty vole, tamhle je! Dory, bude tamhle. Ty vole, on se snaží skákat. Pískám? Ne. Odvážíme se? Ne, on se hejbe. Ne, nejde to, mamce nejde lovat na mém mobilu. Hej, holky. Holky. On se zastavil, když jsem pískala. On se zastavil. No vole. Áďo, já si, že to ještě natáčíš. Já vím, že to natáčím. Hej, lidi, tam do tohohle domečku, tam mám zase tu šipku. Tak tam pak půjdem do ráno. Ale tak jeď do toho domu. Tam je nějaký pracovník. Blbec, ber, jdi do háje. To je můj dům. A ty jsi nějak umřel, tak jako... Ale odemkneš mi ještě mobil. Prosím. My chceme s Áďou hrát Roblox a jejím rodičům to nevadí. No mým rodičům je to úplně... Kde je tam veliký? Vole, on je tamhle. Dorino! On je tamhle, jdeme za ním? Nechoď tam a ty kdyby spadla. Prosím, dej to bez zvuku. Kežby. Prosím, dej to bez zvuku, já se úplně bojím. Dej to bez zvuku, ano. Ne, prosím. Tak já se zacpu uši. Ne, Dori, neboj se. Hej, mi se to vypojilo. To se vypojilo to bez Zoe. Asi. Já nevím. Já to mám v nabíječce. Jo, to by se to vypojilo, Jo, tady odtud. to nevadí. To nevadí, když už máš hodně Skoč tam, já ti to schválně udělám. Ne, prosím. Já ti to tam schválně. Kde je? Tady je. Moc si tě všimla! Já vím. Ale ty jsme na něm v pohodě. Tak jdi do toho domu velkýho. Ty tam bíš. A ty budeš muset jít na ty velké důmčnice. Hele, lidi. Takže teď už je ráno. Tamhle ten velký blbec. Já tam radši měla zůstat. Co to my nemůžeme jít nahoru? Hele, yes! Dobrý dům. Teď jenom všechno. Aj. Já umím stavět dost. To vědět? Jo. Kdo to vlastně dělá, tenhle dům je úplně... Tak to vědět. Ještě to musí jenom dneska si. Hej, víte co, já asi jdu do druhého. Já jdu do On mě druhého. tam pronásleduje. Já vím. On tě pronásleduje. Áďo. Co to znamená? On tě pak zabije. On tě pak zabije. Uka. Není. Teď. A teď by tě napadl. A vidíte, ono to dopadne jenom takhle z dálky, že to je hezký. Jinak když se dám to podívat, já vám to říkala. Hezky máme lampičku. Tak si dáme domů. Dám si jít domů, až tam Zase. Nebudu to stávat, takže to nějak stávat. tak si vylepši ten dům. Kde jsem nějaký Bych kecky? si měla vylepšovat dům. Kde jsem nějaký kecky? Ne, počkej, já sám něco dělám. Bora nemám moc. A jo, my jsme říkali, že půjdeme druhý ráno si pro jídlo, ne? Jo.
asi. To nevadí. To spadnu, že jo. Takže někdo na tom nevleze, ale já tam moc nechci chodit. Já se bojím, že se tomu nevrátí. Ty to nestihnu. Já vím, jak to myslíš. No, Ale máš tam dost sídla. no Tam právě. nejsme. Akorát se mi to teď zase nechce otvírat. To tě to napadne. Vždycky v noci si to zavírají. Jo. Takže bych byla někde pryč a já bych to tam aktivně měla. Ještě si nabereme pár jídla. Tak si to hlavně nikdo pak nesebere. No právě, protože tam chci dát ty ovce. Hej, co, kdybychom vyprovokovali trošičku ty lidi, nebo ty pracovníky. Tak mě taky vyprovokuje. A pak v noci. Ale Áďo, ale Áďo, ty nikdy nevíš, kdybyste to zkusil. Co kdybys teď začala jednou vyprovokovat, kdyby běžel za tebou a najednou by byla noc, tak to dej prosím policistu. Mega. Proč? Já to nemám rád. Co? Já to nemám rád. Jako co nemáš ale rád? Mně se vůbec třeba nenapil ten. No, protože nemůžu natáčet.